Ahoj, já jsem Martin Kulář. Já se zeptám ještě jednou, kdože teda použil nativní lazy loading už? Jo, dobrý. Ne, dobrý, tak to je super, tak to jsem tady správně. Co je vlastně ten lazy loading, jenom jako pro představu, nebo co se vlastně stalo? Tak teďka o víkendu začali všichni psát, že v novém Chromu 75 vyjde novej nativní lazy loading. A všichni kolem toho udělali obrovskou bublinu, že je to super, většinou to sdíleli takový ty lidi jako SEO a vyloženě programátoři. A já jsem si říkal, že to nebude tak jednoduchý, furt jsem nad tím domal, a dneska teda jsem se na to podíval, jak to teda vlastně je, abych vám to pověděl. Ono na to víc času nebylo, no. A co je teda ten lazy loading? Lazy loading, jak ho známe, vypadá takhle. Místo SRC dáme data SRC, místo SRC set, použijem nějakou knihovnu, nějaký třeba lazy sizes, a ono to vlastně teda nějakým způsobem funguje. A důležitý je, jak to definuje Martin Michálek tady na příručce, on nemá vlastně blog, on má příručku, on to definuje jako lazy loading, ty tři tečky tam jenom vynechávám, že je to spousta možných výrazů, ale ve frontendu to označuje techniku, která zajistí na čtení části obsahu stránky až ve chvíli, kdy uživatel potřebuje. A to je strašně důležitá věta, ke který se časem vrátíme. Protože u toho nativního lazy loadingu je taky trochu zvláštní. Jak vypadá ten nativní lazy load? Vypadá nějak takhle. Místo toho, že jsme zvyklí používat data SRC, použijeme jenom SRC. Nemusíme tam dávat žádnou trapnou klasu, nic, dáme tam jenom atributy. Loading a máme tři možnosti, lazy, eager, auto. Auto nechávám na prohlížeči, jak to má udělat. Lazy řekneme, že teda to chceme lazy loadovat, a eager znamená načti to hned. Krom image jako takovýho se ten nativní lazy loading dá použít ještě na picture elementu, respektive na image picture elementu, na SRC setek v image a na iframe. Což tady přichází jedna taková jako drobnost. Občas potřebujete lazy loadovat třeba něco jako část HTML stránky. Že řeknete, hele, tady ten kus toho kódu si stáhni odsud, ale až budeš potřebovat, což se třeba v lazy sizes dá udělat celkem jednoduše. Tady to moc nejde, tady můžete jenom obrázky, anebo i frame, což vám tak trochu jako znepříjemňuje situaci. Já jsem mluvil jenom o Chromu, novém Chromu, který ještě není vydaný. A co teda ty ostatní? By the way, v tom novém Chromu si to ještě musíte povolit přes flagy, aby vám to fungovalo. A co teda ty ostatní? Firefox řekl, že to nějakým způsobem implementuje. Ječko se nebudeme ani bavit. Edge možná. Safari uvidíme. Edge už taky. Super, tak tím líp. Tak pardon. A co to teda vlastně znamená, jo? Můžu říct, že jako než se to vlastně dostane ke všem lidem ten nativní lazy load, protože to je takový, jako řekneme, Chrome používá u nás 50% lidí, jenže tam jsou i třeba mobily a k tomu je tam ještě tamto, tamhleto, takže než vlastně jako se to fakt dostane k těm všem lidem, tak to bude chvíli trvat. A když teda tenhle krásný jako jednoduchý kód použijete nějakým Firefoxu teďka, tak vám to stáhne všechny ty obrázky a jdem dál, že jo, jak kdyby tam žádný lazy load nebyl. Proto existuje skvělý řešení, který vlastně řeší jiný řešení, a to je JavaScript. Je to strašně jednoduchý, pokud HTML image elementu prototypu najde loading, tak ten browser podporuje nativní lazy loading. Takže dá se to vyřešit, ale pak samozřejmě ten výchozí kód, který posíláte do prohlížeče, musí vypadat samozřejmě takto s těma data atributama. Takže vlastně použiju JavaScript k tomu, abych detekoval, jestli náhodou nemá nativní lazy load, a pokud ano, tak vlastně ten kód potom na klientovi přepisuju do toho nativního lazy loadu a ostatním stáhnu nějakou knihovnu na lazy loadu.
Což je vlastně jako obcházením a takhle furt budeme všechno obcházet. Což není úplně jako vhodný řešení. A já si trochu napiju, doufám, že mi to zase nevypnění. Dávám to zatím takhle smysl? Super. A k tomu nativnímu lazy loadingu jsou tam dva takové bonusy, nebonusy. První bonus. JavaScriptové knihovny dokážou zobrazit nebo stáhnout ten obsah podle toho, kde se nachází okno. Chrome jako takový dokáže to detekovat i podle rychlosti připojení. Což je super, ale za chvíli se vrátíme k tomu, že to vlastně tak super není. A bonus číslo 2, já jsem to nazval jako bonus 2 kilobajtů. Četli se o tom někdo něco nebo ne? Pokud server podporuje takzvaný range requesty, tak ten prohlížeč stáhne od každého obrázku první 2 kilobajty. Protože v těch prvních 2 kilobajtech má informaci o tom, jaký ten obrázek má rozměry. Takže to znamená, že tady mám nějaký obrázek, který se mi nestáhl, tady ho mám vybraný a nemá žádnou šířku výšku. On si úspěšně stáhl 2 kilobajty z toho obrázku, zjistil, že má 498 na 498 a tak velkou plochu on mu vlastně jako vyhradí v tom prostoru. To zní super, ale řeší to vlastně jenom jednu věc, že je buď jiný frontendák nebo backendák, který tam nedá ty rozměry, který chceš. Jo. Kvůli tomu vlastně stavujeme od každého obrázku 2 kilobajty a potom to vypadá nějakým tímhle způsobem. Je to slow 3G a teďka vidíte, že se u všech obrázků stahují 2 kilobajty a tady se ještě nestává ani jeden obrázek, který tam má. Furt ne, už se začne nějak stahovat. Tak super, máme to všechno. Stihli jste si všimnout z toho, že je tam 100 obrázků a tady je 595 kilobajtů přenesených dat. To znamená, že než se mi vůbec něco zobrazilo, tak jsem stáhl 200 kilobajtů jenom informace o těch obrázkách, protože tam mám 100. A potom se mi stáhly nějaké obrázky, které mají 13,5, 15, 20 kilobajtů. Což je jako, nedává to vůbec smysl. A tady možná jste si všimli toho, že se vlastně žádný obrázek na té stránce vlevo nezobrazil. Já jsem zkusil takový pokus a dal jsem na body style padding top. Oni tam ty obrázky jsou, ale jsou v podstatě 1300 pixelů dole. A jako ta logika toho Chromu je taková, že on si na začátku od každého obrázku stáhne ty 2 kilobajty, což dá dohromady 200 kilobajtů. Pak mi stáhne 20 obrázků, což dá dalších 400 kilobajtů. Ale v finále já v tom výportu vlevo nemám ani jeden obrázek. Což naráží na ten bonus číslo 1, že vlastně nevíme, jak to funguje. Ještě jsem udělal jeden pokus, kde jsem dal nějaký CSS, nějaký JavaScripty, nějakou hlavičku, aby to teda šlo. A tady zase vidíte, že vlastně stavuje, ještě nezačal, už stavuje všechny ty 2 kilobajty obrázky stáhl. A pak tady na konci zase čeká na těch 20 kilobajtů. Z toho plyne jednoduchá věc. Že nativní lazy loading je skvělá věc, ale nevím, proč tam jsou ty 2 kilobajty, když to můžete napsat do HTML. A druhá věc, že musíte používat HTTP 2, protože vám tu reálně zdvojnásobí počet requestů. Což na HTTP 1 je jako overkill. Teď jste možná zvyklí používat nějaký placeholdery, loadery a tak dále, než si ten obrázek načte. Ono to samozřejmě jde. Ale řeší se to takhle. V tom současném řešení, který většinou všichni používáme, dáte image, src, ten placeholder, data, src, obrázek, který se načte. Mám to na jednom místě, mám to na jednom řádku, vím všechny ty informace, které potřebuji. Tady ty informace rovnou někam do CSS, někam úplně mimo to, co s tím nesouvisí. To jste neslyšeli. A druhá věc, my jsme
v rámci Devil Talks tady s Davidem povídali o image placeholdery. A tady přichází ta zajímavá věc. Tady ta fotka úplně vlevo je 50x50 obrázek s 50% kvalitou JPEG. Když ho rozmažete, basnete ho v HTML jako SRC a dáte tam ten data SRC a uděláte klasický lazy load. Jediný, co tam vyřešíte, že se má rozmazat, tak ten obrázek má ty 2 kilobajty, který vlastně stahuje ten nativní lazy loading jako informace o tom, jak je to vysoký a široký. Takže vy když si uděláte tam ten obrázek, dáte tam výšku, šířku do HTML a dáte si tam ten lazy load, máte vyřešeno. Další takový jako velký problém, na který jsem teďka narazil, tak jsou ty současné knihovny. A určitě používáte lazy sizes s nějakým možná lazy loading, nevím co ještě. A já když jsem to dneska pročítal, tak v každé knihovně je issuečko, ve kterém je napsaný: hele, teďka v novém Chromu bude nativní lazy loading, implementujte ho. A oni ho fakt někteří jako implementují, jenom se baví o tom, jestli ho nativně, jestli ho by default v té knihovně zapnou nebo vypnou. To znamená, že pokud tady za měsíc stáhneme nějakou lazy loading knihovnu, tak ona nám vlastně bude dělat tu kravinu, že my napíšeme jako starý kód, který píšeme doteď, převede nám ho do toho novýho, teď nám ten Chrome začne stahovat ty 2 kilobajty, my nemáme vůbec představu o tom, co ten Chrome stahuje nebo nestahuje. Takže bacha na tohle, už na to jsou fakt někde založený i pull requesty. Na závěr je taková otázka, jestli ano, ten nativní lazy loading, nebo ne. U těch AMP e-mailů tady bylo docela hezky vidět, že ty technologie jsou skvělý, co dneska přichází, ale nejsou jako, když už vyjdou ven, tak nejsou úplně dokonalý. Já si myslím, že ten nativní lazy loading bude použitelný třeba, řekněme, za rok. Když budeme mít hodně mladý publikum, progresivní publikum, a hlavně za ten rok, jak si řekneme, že chcem použít, tak si musíme jako vybodnout na to používat nějaký javascriptový knihovny a musíme čistě použít jako ten nativní lazy loading a na nějaký starý IEčka a Androidy 3 se prostě vybodnout. Jo, to je konec, děkuju vám moc krát, určitě budete mít nějaké otázky k tomu. A já strašně děkuju Andy Osmany, od kterého jsem většinu informací čerpal a od ze kterého článku je vlastně většina příkladů, co jsem ukázal.